Já už jsem odmala se věnoval sportu, v nějakých 5-6 letech jsem začal s fotbalem, to mě moc nebavilo, nějaký 2 roky jsem to zkoušel, ale asi to nebyl úplně tak sport pro mě. A pak jsem se přes rodiče jsem se dostal k basketu do Sokola Pražského v Praze. To bylo myslím nějakých 7-8 letech, kde jsem rovnou začal trénovat pod trenérem panem Vioralem, se kterým jsem vlastně potom šel celou dobu celými jakoby žákovský juniorský kategorie. A ten basket mě strašně chytnul, jako jak ten sport, tak vůbec i jako super parta se nás tam sešla kluků, takže jsem se těšil i jako malej hlavně na kamarády, že se tam potkám, a postupem času mě ten sport začal čím dál tím víc bavit. I jsem zjistil, že proto mám asi nějaký trošku jakoby přednosti víc než ostatní. Na Sokole Pražským i potom jakoby dál jsem měl vždycky štěstí jako na trenéry, který pak myslím, že mi toho dali strašně moc, těch základů. Podle mě úplně takový ten prvotní zlom, kdy jsem zjistil, že bych to chtěl asi dělat jakoby víc než jenom jako zábavu nebo jakoby doplněk nějakého volného času, bylo nějakých 16, kdy jsem dostal jakoby první pozvánku do reprezentace do 16. A vlastně další rok jsem dostal i do 18. a od té doby už jsem jakoby to bral ten basket, že bych v tom mohl jako něco dokázat, nebo chtěl jsem se pořád v tom zlepšovat, abych pořád se udržel jak v těchto reprezentacích, tak prostě abych v tom byl dobrý, no, a tak to šlo pořád dál, no. Mně se strašně líbí za prvý, že je to týmový sport, že prostě to není individuální sport, kde to záleží jenom na mě. A na basketu se mi strašně líbí, že vlastně do posledních vteřin nikdy není jistý, jak ten zápas skončí, že to není prostě jak fotbal, kdy už je vlastně třeba půl hodiny do konce rozhodnuto skoro, když je to nějaký x počet branek, ale tady v basketu do poslední minuty se to může 5x přelejvat to skore na každou stranu a prostě se ten zápas může rozhodnout i v poslední vteřině. A to mě na tom asi nejvíc baví, no, že to je až do konce prostě drama. No. Moje zahraniční angažmá, kde kam jsem šel vlastně v týmu Fuenlabrada, kam jsem šel v 18 letech, hned po střední škole, vlastně pro mě to beru, já to beru jako teď zpětně jako obrovskou zkušenost, jak už po stránce basketbalový, tak hlavně po stránce jakoby životní zkušenosti, protože mi to dalo strašně moc. Naučil jsem se jako osamostatnit, naučil jsem se jazyk, umím španělsky, naučilo mě to tak vůbec jako všeobecně se starat trošku sám o sebe. A po té basketbalové stránce to byl ohromná změna pro mě a trošku jsem nakouk do toho, jak bych řekl, evropského basketbalu, protože jsem asi 3 měsíce vlastně měl možnost trénovat a plně fungovat s tím A týmem, který hrál vlastně tu ACB ligu, což je podle mě jedna z nejlepších nebo vůbec nejlepší liga v Evropě. Takže jsem se tak hlavně trošku kouknul, jak fungují kluby na takovýhle úrovni s takovýhlema hráčema. A ohromná zkušenost prostě pro mě, jak říkám, jak basketbalová, tak do života. Po 2 letech ve Španělsku jsem se vrátil do Matonky, do Česka, takže nevěděl jsem zpočátku, co od toho čekat, protože v Čechách jsem dřív hrával jenom vlastně dorostenecké juniorské soutěže a jenom první ligu mužů, do Matonky jsem nikdy nenadkouk, takže to pro mě bylo, že jsem šel taky tak trošku do neznáma, co čekat od té ligy, od úrovně a tak. A myslím, že jsem se adaptoval docela rychle, protože šel jsem do Prostějova, i jako spoluhráči bych řekl, že mi ten první rok hodně pomohli a snažil jsem se hodně jakoby využívat ty věci, co jsem se naučil právě v tom Španělsku, tak tím se jakoby prosazovat tady v Česku. Letech v Prostějově mi skončila smlouva a Pardubice přišly pro mě s velice zajímavou nabídkou. Hlavně se mi líbila jakoby nějaká jejich vize té budoucnosti. S Kaučem tady se znám už z mého dřívějšího působení v reprezentaci ve 20. a tam jsme se poznali a strašně se mi líbí jako trenér a myslím, že to byl taky jeden z klíčových důvodů, proč jsem se rozhodl a proč jsem teď tady v Pardubicích.
kde se mi strašně líbí jeho práce s hráčema, s mladýma hráčema, a myslím, že to je možnost pro mě, jak se posouvat dál jako hráč. I když jsme za ty poslední dva roky s Prostějovem dokázali dvakrát vlastně vybojovat stříbrný medaile tady v Česku, což je vlastně v týmu, kde není Nymburk, skoro maximum tady v Matonce, tak přesto bych si myslím, že dál se můžu rozvíjet jako hráč a dál na sebe makat, a myslím, že tady v Pardubicích budu proto mít úplně nejlepší podmínky, jak se dál zlepšovat. No. Takže to byl taky jeden z hlavních důvodů, proč jsem tady teď. A na druhou stranu doufám, že i pomůžu tomu týmu a udělám to nejlepší pro to, aby jsme se dostali co nejvejš. A úplně nejlíp by bylo, kdyby jsme opakovali, nebo já kdybych si zopakoval tu stříbrnou medaili tady s Pardubicema.